Procvičíme si čtení malých tiskacích písmen. V, Z, K, P. Budeme číst řádky. P, K, V, Z, U, K. E, V, I, Z, O, V. A, K, U, V, U, P. I, K, I, P, O, Z. Slabiky budeme číst po sloupečku. Ko, ku, ki, ke, ka. Ke, ko, ku, ki, ka. Ze, zo, zu, zi, za. Zo, zu, zi, ze, za. Pe, po, pu, pa, pi. Po, pe, pi, pa, pu. Vi, va, vu, vo, ve. Ve, va, vo, vu, vi. Nyní si celé video přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti všechna písmena a slabiky.